Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou jezdecké potřeby Bukefalos, krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam a Horsemaster, Geloren výživa kloubů, krmiva NutriHorse, weby jezdecká inzerce a jezdci.cz. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team, pořadatel gala show světového parkouru. Jarní sezóna ve všech jezdeckých disciplínách se naplno rozjíždí. V dnešním jezdeckém magazínu se ještě jednou ohlédneme za vrcholem koňařské zimy, jezdeckým festivalem v Kralovicích u Slaného. Ukážeme vám mimo jiné nejtěžší parkourovou soutěž Grand Prix Czech Equestrian Team a blíže se zaměříme na drezuru a voltiž. Začíná také dospělá sezóna. V neděli otevře své brány závodiště Velká kukle a tak nás zajímalo, na jaké novinky se dospělí příznivci můžou těšit. To vše uvidíte v příštích 15 minutách. Šestý ročník jezdeckého festivalu se konal ve dnech 22. až 24. března. Jeho dějištěm byl premiérově areál v Kralovicích u Slaného, kam se vrchol zimní sezóny přestěhoval z Lysé nad Labem. Program nabídl širokou škálu soutěží ve čtyřech různých disciplínách. Nejvyšší úroveň obtížnosti v parkourovém skákání měla páteční soutěž Grand Prix Czech Equestrian Team. Na účastníky čekaly překážky s výškou do 135 cm. Desítka nejúspěšnějších dvojic postupovala ze základního kola do finále. Darina Hochmanová s 9letou klisnou Chiquitou LS nastupovala do druhé jízdy zatížená jednou chybou a smůla ji provázela i nadále. Ke čtyřem trestným bodům postupně přidala dalších 11 a výsledkovou listinu finalistů uzavřela. Velmi nadějně vypadalo po bezchybné základní části účinkování Ondřeje Pospíšila se Zandyrem, jenže ve druhé jízdě nazbíral 13 trestných bodů, což stačilo až na 9. místo. Ani Terezu Veselou, které se po celou zimní sezónu dařilo na výbornou, nezastihla velká cena v nejlepší formě. Jeden trestný bod si dovezla z prvního kola, ve finále pak schodila jednu překážku. Společně s holandským valachem EasyJetem tak obsadila 8. příčku. Rudolf Doležal zvolil pro hlavní páteční parkour 10letou holandskou klisnu Electric Lady. Po vydařeném úvodu ale ve finále jednou chyboval a dojel 7. Jan Štětina patřil k jezdcům, kteří postoupili do rozhodující fáze s dvěma různými svěřenci. Sedle Selána inkasoval celkem 4 trestné body za schození v druhé jízdě. To pro něj znamenalo 6. místo. Stejný průběh mělo také vystoupení Veroniky Turečkové na hřebci Einsteinovi. Pozdější vítězka Velké túry si zapsala nulu v první části a jednu chybu ve finále. Lepší finálový čas jí vynesl 5. příčku. Dva koně měl v elitní desítce i Miloslav Příhoda. S Kasalím na překážkách nechyboval, pouze v základním kole inkasoval trestný bod za překročení stanoveného času. Ve výsledkové listině figuruje na 4. příčce. Nejlepší trojici spojoval společný jmenovatel. Čisté konto po obou jízdách. O pořadí nejlepších tak musel rozhodnout finálový čas. Jakub Štěrba s plemeníkem Varesem projel cílem v čase 50,43 sekundy, což mu vyneslo pomyslný bronz. O téměř 5 sekund méně potřeboval ke zdolání kurzu Miloslav Příhoda s druhým ze svých svěřenců Běloušem Clear Jolie a dojel tak druhý. Nejrychlejší a bezchybný zůstal Jan Štětina se zkušeným hřebcem Benitem S. Stal se tak vítězem letošní Grand Prix Czech Equestrian Team. Konkurence byla, si myslím, že dostačující. Ty kluci všichni jezdí větší parkoury, takže prostě dobro. Kralovická hala, jak hodně vyhovuje koní majestu? Myslím, že ty koně jsou zvyklí na takovýhle prostor, takže s tím nemají žádný problém. Kompletní videozáznam nejen této soutěže, ale také další klání v rámci jezdeckého festivalu najdete na našem webu www.equitv.cz. Jezdecký festival v Královicích nabídl vedle parkourového skákání a soutěží spřežení také voltižní a drezurní klání. Ta se konala v neděli 24. března, která byla vyhrazena právě estetickým disciplínám. Voltižní sestavy předvedlo návštěvníkům Královického dvora 21 účastníků. Mezi juniorkami kategorie A vybojovala 3. místo Veronika Cábová s Laudáciem. Dvojce pod vedením Ondřeje Svobody dostala známku 6,176 tisícin. O 0,3 více a 2. místo získala Michaela Milatová, která cvičila s Aladinem. Longérem byl opět Ondřej Svoboda. S těsným rozdílem jediné desetiny se vítězkou této kategorie stala Barbora Kyselá. I té pomohl svým výkonem valach Aladin.
V soutěži juniorek kategorie B si pro pomyslný bronz dojela Zuzana Černá. Valacha Frühlinga vedla Vendula Kutejlová a jejich známka přesahovala 5,5 bodu. Druhé místo patřilo Viktorii Svobodové, která spolu s Laudáciem a longiérem Ondřejem Svobodou překonala Zuzanu Černou o necelou desetinu bodu. Nejlepší sestavu v této soutěži předvedla Klára Kyselá s Laudáciem, získala za ní téměř 6,5 bodu. Jedinou startující seniorkou byla Nela Stříbná z Albertovského klubu. Ta cvičila s Aramisem, kterého longeoval Ladislav Menšík a za svůj výkon dostala 5,563 tisícin bodu. Soutěž pro juniorské skupiny přilákala na start 5 družstev. Třetí místo brala skupina jezdeckého klubu Albertovec, jež závodila na vypůjčeném koni Kondorovi pod vedením Libuše Hablovičové. Kondor nesl rovněž skupinu tělovýchovné jednoty Tlumačov, která si dojela pro druhé místo. Vítězná sestava byla oceněna vysokou známkou v hodnotě 7,015 tisícin bodu. Dosáhli na ní voltižéři z tělovýchovné jednoty Slovan Frenštát s Nidákem Aladinem. Příznivci drezury viděli v Kralovicích dvě úlohy. Ve volné juniorské sestavě účinkovalo 5 dvojic, které podávaly poměrně vysoko hodnocené výkony. Páté místo připadlo André Bauerové v sedle vestfálského valacha Syra Silvána. Za své vystoupení dostala od rozhodčích 58,5%. O téměř 7% více si vysloužila Karolína Šimáčková na 14-letém valachovi Legionovi 1. To jí stačilo na čtvrtou příčku. Pomyslný bronz vybojovala s nevelkým náskokem dvojice Aneta Kelblová a Hendinis. Od čtvrté Karolíny Šimáčkové jí dělilo 0,25%. Velmi těsný byl také souboj o nejvyšší příčku. Markéta Brichtová na Francisovi se nakonec musela spokojit s druhým místem. Hodnocena byla známkou 68,118 tisícin%. Vítězkou se stala Týna Pospíšilová v sedle Klisny Fiorelli TC. Rozdíl mezi její známkou a známkou druhé dvojice v pořadí byl pouhých 0,07%. Bylo to super, organizace skvělá, moc jsem stoužila. Co říkáte na to, že se jezdecký festival přesunul do Královic u Slaného? Je to opravdu super, je tady víc prostoru a fakt super. Před hlavní soutěží se divákům v Královicích u Slaného představila také jediná česká paralympionička v jezdectví Anastasia Vyštalová. Ta v letošním roce bude opět bojovat o body do paralympijského žebříčku. Nejen na tento cíl jsme se jí zeptali při krátkém rozhovoru. Jak hodně drezurní prostředí nabízejí Královice a co jste říkala na stavební úpravy, které tady proběhly od republikového šampionátu v paradrezuře? Do Královic jezdím hrozně moc ráda, líbí se mi tady, jednak i to prostředí pro mě jako pro parajezdce ideální, všude je bezbariérovo dostupno a jednak si myslím, že z toho jezdeckého hlediska je to tady krásné, hezké povrchy, nádherné haly, kde můžeme závodit a opracovávat. Co na to říct, prostě do Královic se vždycky ráda vrací. Jaké jsou mezinárodní plány pro vás na letošní sezonu? Letos se otevřely kvalifikace na paralympijské hry, takže tomu podřídíme celou sezonu a samozřejmě startu na mistrovství Evropy. Jak by měla probíhat ta cesta za paralympijskou kvalifikací? No, budeme jezdit na 3hvězdové mezinárodní závody a sbírat body do žebříčku. Koncem letošního roku se žebříček uzavře a těch pár nejúspěšnějších jezdců dostane vstupenku na paralympijské hry v Tokiu, tak já doufám, že se nám bude dařit a obhájím svoji účast z paralympiády v Rio. Nejobtížnějším kláním, které mohli diváci sledovat, byla úloha označená jako Intermediate 1 Freestyle. Tu dokončili 4 dvojice. Výsledkovou listinu uzavřela Hana Pecková se slovenským valachem Rolákem, která dostala od sboru rozhodčích známky mírně převyšující 54,5%. Na téměř 60% dosáhla juniorka Serach Annie Krušinová v sedle Jolly Jokera a obsadila 3. místo. Dva jezdci dokázali soupeřům odskočit až téměř k 70%. Filip Minařík s 16-letým valachem Stormem získal bez 9 tisícin 68%, vybojoval tak 2. příčku. Pro vítězství si dojela Hana Vojáčková se zkušeným hanoverským valachem Don Airem, která si svou jízdou vysloužila vysoké hodnocení 69,775%. Jak moc náročné je první závody absolvovat hned v rámci kýru? Dost náročné, jsem přemýšlela, jestli vůbec pojedu ten kýr, ale pak jsme se rozhodli, že to zkusíme, protože další závody už jsou kvalifikační do poháru, tak jsme říkali, že to riskneme. Neskrácený záznam všech soutěží jezdeckého festivalu najdete na internetové adrese www.equitv.cz.
V neděli 7. dubna se na závodišti Velká Kuchle rozběhne dosťová sezóna. Jako vrcholy úvodního dne se odběhnou sprinterský Gomba Handicap a Velká dubnová cena. Pro český turf to bude výjimečný rok. Na konci března uplynulo 180 let od vzniku prvního dosťového spolku na českém území a rovných 100 let od založení československého jockey klubu. Pokud něco funguje jenom 100 let, i kdyby to mělo fungovat bez přerušení 100 let, protože ten spolek, který vznikl tenkrát v roce 1839, byl v roce 1854 rozpuštěný, ale kdyby něco fungovalo 100 let, tak to pochopitelně musí zavazovat, protože to samo o sobě svědčí o tom, že to je za prvé života schopný a za druhý, že mnoho lidí do toho muselo investovat mnoho úsilí. Jubilejní sezóna obsahuje 56 dosťových dnů na 11 závodištích. Na dotacích se vyplatí přes 46 milionů korun. Hlavní rovinové závodiště Velká Chuchle připravuje 14 mítinků. Vrcholy pražské sezóny budou v sobotu 22. června české derby, jehož dotace se letos snížila na 2 miliony korun. A nejbohatší mítink regionu Evropský pohár žokejů, plánovaný na 28. září. V chuchelském areálu, kam se po půlstoletí vrátí i parkurové závody, pokračuje rozsáhlá výstavba a renovace. Budují se parkurová kolbiště a také krytá jezdecká hala, která během sportovních akcí poskytne ustájení pro 80 koní. Některé novinky uvidí diváci už v rámci první dosťové neděle. Tak já doufám, že ti, kteří přijdou 7. dubna, uvidí trošku jinou upravenost té přední části toho areálu okolo tribuny. Ať už to bude ta dětská část nebo vůbec ten vstup centrální vzhled z té staré tribuny, tak trošku ho inovujeme. Pravděpodobně by to měli zaznamenat i v okolí pedoku a měli by to zaznamenat nějakou změnu v podstatě při pohledu z hlavní tribuny na cílovou rovinku dosťové dráhy. Tam si myslím, že by měly být první změny, které by diváci měli na první pohled, jak říkáte, zaznamenat. A samozřejmě je to otázkou také roční období, protože jsme provedli řadu řezů a péči o zeleň a dendrology a tak dále. Takže to se postupně ukáže tak, jak bude vegetace narůstat, ale myslím si, že tohle všechno by lidé, kteří do Chuchle chodí nebo dojdou tam aspoň jednou ročně, měli vidět, že se něco změnilo. Velkou změnou je přesun jarní ceny Klisen z Prahy do Mostu, kde se první klasický dostih sezóny poběží 5. května. Spolu s ním se na sever Čech stěhuje i tradiční předzkouška Memorial Rudolfa Deila. Překážková metropole Pardubice plánuje 9 dosťových dnů. 129. Velká Pardubická se poběží v neděli 13. října a její dotace zůstává na úrovni 5 milionů korun, ujistil pořádající dosťový spolek Pardubice. Internetová televize EquiTV pro vás i v roce 2019 připravuje streamy ze všech dosťových dnů ve Velké Chuchli. Ten první se chystá už na tuto neděli, 7. dubna od 13.30. S jezdeckým magazínem EquiTV můžete každý týden soutěžit o nákup za 500 korun v e-shopu s jezdeckými potřebami. Stačí se zaregistrovat na webu www.jezdeckymagazin.cz k odběru novinek o nových dílech našeho pořadu. Všichni registrovaní uživatelé od nás každý týden obdrží prostřednictvím e-mailu jednoduchou soutěžní otázku. Odpověď na ní se dozvíte také z aktuálního dílu jezdeckého magazínu. Ten, kdo odpoví správně jako 10. v pořadí, obdrží od nás výherní poukázku v hodnotě 500 korun do obchodu Bukefalos. Jména výherců z předešlých soutěží a další podrobnosti najdete na již zmíněné internetové adrese www.jezdeckymagazin.cz. Příznivci jezdectví a dostihů mají v příštích dnech napilno. Od čtvrtka 4. dubna do neděle 7. dubna probíhá ve veletržním areálu PVA Expo Praha v Letňanech druhý veletrh potřeb pro koně, chovatele a milovníky koní For Horse. Vedle novinek na trhu v oblasti krmiv, veterinárních pomůcek a veškerého vybavení pro jezdce a koně bude k vidění celá řada ukázek jezdeckých disciplín, přehlídka plemen a také večerní For Horse Show. V neděli 7. dubna začíná v pražské Velké Chuchli dosťová sezóna s dvojicí kvalitně obsazených hlavních dostihů. Internetová televize EquiTV vysílá z celé odpoledne stream a k průběhu Gomba Handicapu i Velké dubnové ceny se samozřejmě vrátíme i v příštím jezdeckém magazínu. A schyluje se také k další zastávce prestižní parkourové série Global Champions, kde bude o další body do celkového pořadí usilovat i tým Prague Lions v čele s Anou Kellnerovou. Příští kolo v Mexico City startuje už ve čtvrtek 11. dubna. A jezdecký magazín bude samozřejmě přitom. Brzy na shledanou. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team. Pořadatel Gala Show světového parkouru.
Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou jezdecké potřeby Bukefalos, krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam a Horsemaster, Geloren výživa kloubů, krmiva NutriHorse, weby jezdecká inzerce a jezdci.cz.